Aloha, já vás zdravím a vítám vás u sledování prvního dílu z budovatelské strategie Banished, což je hra, která je na podobném principu, jako jsou The Settlers, nevím, jestli někdo znáte. Každopádně jde tam o to, že máme nějaký první vesničany a snažíme se, aby oni přežili v nějakém tom prostředí a budujeme s nimi vesnici, potažmo potom dál město a tak. My se tady pustíme hned do první nové hry. Tady si dáme nějaký jméno města, já si tam standardně dám svoje Vanaheim. Pač to je zajímavé město, klíč mapy asi nechám stejný, druh terénu necháme asi údolí, protože hory jsou trošičku složitější. Velikost terénu si dáme střední, aby jsme měli docela prostor. Klima dáme příznivé, dejme tomu. Pohromy necháme zapnutý, protože pohromy jsou samozřejmě zajímavé, jako když vám potom zhoří půlka vesnice, je to naprosto super. A začátečnické podmínky necháme střední, protože nejsme žádný Bčka a těžký, ty jsou fakt jako hodně těžký, takže potom nám vesničani umírají na jídlo, což se stejně bude nejspíš dít. No, tak, střední hra začíná s 5 rodinami, oblečení, jídlo, dřevní nástroje, stavební materiály jsou zaopatřeny. Stodola je již postavena, některá semena pro použití na polích v sousadech dostupná. Když si dáme těžký, tak začínáme se 4 rodinami a máme skoro nic. No, necháme to na střední a pustíme se do toho. Tak, necháme to načíst. Takhle to krásně vypadá, když ta vesnice je vypálená. Tohle je přesně ten princip té pohromy, kdy fakt zhoří celá vesnice. Přesně takhle to pak vypadá. Výborně, a jsme tady a máme tady nějaký první vesničánky. Je to 10 rodin, což znamená, že všichni jsou momentálně bezdomovcí a já jim budu potřebovat postavit domečky. Každopádně jako první si to pauzneme a podíváme se tady trošičku po mapě, aby jsme zjistili, co kde jak máme. Samozřejmě můžeme se podívat na mapu přes tady nastavení a někde by tu měla být mapa, tadyhle. A vidíme, že tady máme obrovský jezero a my jsme na tom výběžku. Já to takhle srovnám, ať jsme srovnaní podle mapy. A my jsme na tom výběžku u toho jezera, což znamená, že tady máme hromadu placu na budování, což je naprosto super. Jakože fakt hodně místa na budování, to je fajn. Potom tadyhle je cosi malýho, tady koukám dost železa a kamene, samozřejmě dřeva je všude mraky. A dobrý je, že jsme takhle hned u řeky, protože když sem potom postavíme obchodní stanici, tak po té řece nám sem začnou jezdit jakoby obchodníci. A je to celkem fajn. A dobrý je, že nemusíme nikam spěchat přes vodu a přes hory, aby jsme získali nějaký základní materiály. Jo, protože pak bychom museli stavět mosty, tunely a tak, a to není úplně ono. Ale takhle by to mohlo být docela super. Tady se bude dobře lovit ryby. Já samozřejmě tady do téhle hry mám přidaných pár uživatelských modů, teda doufám, že tam jsou. Když se na to podíváme, jo, jsou tady. Tak tady mám pár uživatelských modů, které samozřejmě vytvářeli lidi, kteří tuhle tu hru hrají a mají rádi. Takže tady mám třeba jakože vysoké školy, že se dá vyrábět dřevěný uhlí ze dřeva v kovárně. Jo. Potom tady samozřejmě mám puštěnou češtinu a takový nějaký další mody. A což samozřejmě je fajn. Do jisté míry to tu hru zpestřuje a je to zajímavější. No, když to tak vidím, tak my jsme teďka tady takhle na kraji, úplně u té vody. Já bych asi ideálně chtěl začít stavět tu vesnici někde tady dlens. Takže když to takhle trošičku přiblížíme, tak jak my to uděláme? Tady dlens máme silo a máme tady sklad na suroviny. Já si tady teda napřed předkácím nějaký prostor. Třeba takovejhle. Pustíme to normálně takhle, to pustíme. A mezi tím já si tu takhle, tohle zavřu, to nepotřebuju teďka úplně. Tadyhle si takhle nahodím dva stavitele, protože ty samozřejmě budou stavět. A tady u tohohle z toho skladu postavíme prvních 5 baráčků. Erkem se otáčí ty budovy, protože budeme dřív nebo později potřebovat je nějakým způsobem tyhle lidičky ubydlet. Tak, jak já to udělám? Dva.
Hele, já ho postavil. Postavil jsem ho blbě, už to vidím. Takže takhle tenhle ten baráček zbouráme. Musíme to postavit tak, aby to nějakým způsobem vypadalo. Erko. Jo. Takže tady. Erko. Další by měl být teda. Tady. A měly by být tady takhle dva. Stavím to takhle z jednoho jiného důvodu, já teda nevím, jestli to teďka úplně vyjde, ale teoreticky bych sem tady někde měl mít studnu. Jo, tadyhle je studna. A tu šoupneme někam takhle plus minus doprostřed. Studna je fajn z jednoho jediného důvodu, a to když vám začne hořet ta vaše vesnice nebo takhle, tak studna vám docela dost může pomoct, protože dokáže relativně dobře tu vesnici zachránit. Jo, protože ty vesničení v tu chvíli, co začne hořet, tak jdou a začnou jakoby hasit. A ve chvíli, kdy hasí, tak buď běhají k vodě, anebo právě do té studny. A když tu studnu máte hned toho hořícího baráku, tak samozřejmě se jim to hasí podstatně líp, než když musí běhat buví jak daleko k řece nebo k nějakému jezeru. Tak, jak jsme tady na tom? Snaží se, ale evidentně to trvá trošičku pomalejš. Tak, materiálu tady máme dost. Já si tady někde takhle vyhodím ještě statusy. Kde pak je máme? Tadyhle. Já si šoupnu semka do růžku. A vidíme, že je 1. březen, takže za chvilku bude zima, což je blbý. Jídla máme zatím relativně no dost, ale furt je ho jakoby málo, protože my potřebujeme, aby toho jídla bylo co nejvíc. Já se podívám, tadyhle máme různé možnosti, jak sbírání bylinek, lovení, rybaření, farmaření. Mně se osobně se teda nejvíc líbí tady tyhle ty sádky, což přidává jeden z modů, což je docela šikovný. A to si tady samozřejmě hned postavíme. Jsou to teda rybářské sádky. Pardon. A tam vlastně oni chytají ryby, můžu tam přidělit až 4 lidi. A jo. No, já to zrychlím, ať se nám to trošičku rozjede. Oni tady začnou trošičku běhat jako blázni. Já teda nevím, proč jako první staví vždycky ty cesty. Když první by měli stavit baráky. Nevím. Jo, já už vím proč. Ono totiž, jak teďka stají moji všichni za úkol kácet ty stromy, tak všichni dělníci šli kácet stromy a nikdo nenosí materiál na ty baráčky. Jo, už vidíme, že nám jde jídlo krásně dolů, už tam je 1500, ještě přes chvilku tam bylo krásných 1800, už je 1. dubna, nebo respektive ne, 1. je asi aktuální rok a období je duben, takže za chvilku tady začne zima a zatím máme jenom dva domy. Já doufám, že sebou trošičku švihnou a do zimy stihnou postavit aspoň ty baráky. Protože samozřejmě bez baráčků to bude trošičku blbý. Už máme 3, to je super, ale ještě furt tady je pár rodin, který nemají kde bydlet. Už máme 11 lidí a 5 dětí, jo. To je, tak to je mazec. Nějak se nám to tady začíná množit, což znamená, že za chvilku dojde jídlo. Už to tady vypadá, že za chvilku fakt dojde jídlo, už je jenom 720 kousků jídla. Což je samozřejmě problém, protože ty lidi ve chvíli, kdy začnou hladovět, tak je to prostě špatně. A já potřebuji, aby konečně dostavili tady tuhle tu rybí sádku, aby se začalo vyrábět nějaké jídlo. Kolem rybí sádky by teoreticky mohla taky běžet nějakým způsobem cesta. Jo, už jim je zima, takže to je další věc. A to protože nemají palivový dřevo. A to já musím nějakým způsobem vyřešit. Tady to zpomalíme, tohle necháme běžet. Ono to poběží pomalejš. Je vidět, že všichni teda mají kde bydlet, což je super. Ale nemáme palivový dřevo, což je problém. A já se musím podívat, kde sežneme palivový dřevo.
Tidelands, dřevorubec, ten vyrábí palivový dřevo. A já bych ho potřeboval šoupnout někam blízko tady tohohle z toho. Protože potřebuji, aby byl co nejblíž. Aby byl co nejblíž k tomu skládku. Tadyhle si já udělám speciální skládek na palivový dřevo. A ještě tam uděláme cestu, aby se jim to rychlejš nosilo. A v tuhle chvíli teda oni budou tady odsaď brát dřevo. Co mi tam zůstalo viset? Jo, oni tady odsaď začnou brát dřevo. Ten ho začne jakoby sekat, drtit, řezat na palivový dříví. A v tu chvíli, co vlastně to bude nasekané, tak to budou dávat sem. A ve chvíli, kdy to bude tady, tak to zase budou zpětně zásobovat do domácností. A tady mi něco chybí na tu. 40 kamene. To je hezký. Takže kámen to bude další věc, kterou budeme těžit. Tady ho je taky relativně dost v tom lesíku. Ale já to zase trošičku zrychlím. No, tohle zatím vypadá nadějně. Sice jídlo nám rapidně mizí. Tady potřebujeme taky kámen, což znamená, že nám došel kámen. Tady už je jenom trošička kamene. Jak jsme na tom s kamenem? 10, to je fakt málo. Skladovací místo pro kameny, kámen, železo bude brzy zaplněno. Výborně, výborně, to jsme potřebovali vědět. Kam mi to dáme? Ale já to udělám jinak. Já ještě udělám to samý, tady dnes dáme specializovaný kdy. A uděláme specializovaný tady dnes. Takhle pro šutr. A hned vedle pro železo. Tak. Opět tam zase dotáhneme cestu, aby se to rychlejš sklízelo. A uvidíme, jak si s tím chlapáci poradí. Se tamhle toho dřeva, kolik tady zůstalo, ty blázne. To je hustý. Skladovací místo pro kameny, nízké rezervy kamene. No to my víme, že jsou nízké rezervy kamene. Ale co my s tím provedeme? No. Jediné, co s tím můžu provést, je, že semka půjdu těžit čutr, což samozřejmě bych jim mohl zadat takovýmhle způsobem, že pojďte se tady postarat o kámen, protože ten já stejně budu potřebovat dostat pryč. A akorát je blbý, že mi to opět sežere nějaký dělníky, což není úplně ono. Ale ten kámen potřebujeme. Už je září, už nám došlo jídlo, už nám došlo palivové dřevo. Což je samozřejmě prekérní situace. Jinak mimo jiné spoustu toho kamene, o spoustu toho kamene jsme přišli právě kvůli těm cestám, to mi vůbec nedošlo, protože ty cesty vyžadují šutr. A není to úplně ono. No a za chvilku začne zima a já furt nemám to palivové dřevo, protože tady tohle to furt není vyčištění a furt tam není šutr na to, aby to postavili. A to, že to potřebuje jenom 8 kamínků, to je fakt blbý. A hlavně potřebuju, aby někam odnesli to dřevo, protože jinak to tam furt bude viset. A tady tohle je prostě už úplně špatně. Já teda udělám ještě jednu věc, že vezmu tady na palivový dřevo, nebo na klasický dřevo, tady uděláme takhle ještě jednu lajnu. Ono se tam toho relativně dost vejde. A tam cestu už dodělávat nebudu, protože potřebujeme kámen na jiný účely. Ale oni teďka krásně to dřevo všechno semka nanosí. Tady vidíme, že kámen už se nám tady taky schromažďuje. Tady už nám začali stavět tu studnu konečně víc, což je super. A já doufám, a začínám mít lidi nemocný. Ve chvíli, kdy jsou lidi nemocní, tak je to samozřejmě špatně, protože potom začnou umírat. Jediný, co na to funguje relativně dobře, je tady dlens bylinkářství nebo sběračská chata. A mám takový pocit, že ne. Jo, tady přímo bylinkářství. Na sběračská chata ta vytváří jídlo, že sbírá bobule a tak.
což je fajn. A potom tady je to bylinkářství a to zlepšuje jakoby sběr bylinek a vytváří to je lehký nebo jednoduchý léky a díky tomu to vlastně léčí ty vesničánky. Což je super, ty vado, tam je toho dřeva, já potřebuji, aby stále lidi vyklidili tohle. No a už je to tady, začal padat sníh, je 1. listopad a je to úplně, úplně špatně. Já doufám, že to všichni přežijou. Tady dnes mi krásně vyklízejí oblast. Mám tam mod, který zajišťuje jakoby stárnutí a znovu obrůstání jakoby lesů, nebo dorůstání lesů, což znamená, že mě tady postupem času, jak to je teďka krásně zalesněný, tak kdyby tam ten mod nebyl, tak tohle to je všechno dřevo, které já tam můžu mít. A jediné, co by mi potom se dřevem mohlo nějakým způsobem pomoct, jsou lesníci, kteří ho jakoby sázejí. Ale v tu chvíli ta krajina prostě úplně ztratí tvar, protože ty lesníci to samozřejmě sází v nějakém rozmezí, nějakém kruhu. A tenhle ten mod tam přidává takovou krásnou živou jakoby věc těch stromů, že oni prostě postupem času sami umřou, zmizí a zároveň potom se tam objeví sem tam takhle nějaký malej. Tady tohle jsou teda momentálně, tady dnes je třeba jeden malinký. A ten bude postupem času růst a růst a růst a růst, až to tady prostě nějakým způsobem zaroste. Takže vlastně tímhle způsobem je nějak jakoby zajištěno. Jo, tak tady už máme všechno, už to chybí jenom dostavět, to je paráda. Teďka nám staví tady jídlo, což je naprosto super. Protože jídlo nám došlo, tady vidíme, že už máme jeden domeček, který má hlad, což je špatně, protože ty lidi za chvilku začnou umírat na hlad. A to je blbý. Máme jich 14, z toho 6 malejch. To je prostě neskutečný. Tak, semka musíme naházet 3 lidi, kteří se o to budou starat. Já nevím, jak na tom teda s těma lidma teďka úplně jsme. Máme 9 dělníků, to je ještě super. Ještě semka, až tohle to dostaví, tak tady potřebujeme dát jednoho, který bude sekat dřevo. Já to tady trošičku zpomalím, ať nám to tak neletí. A tady už mezi tím by měli začít vyrábět jídlo. Sice ho nebude asi úplně dost k tomu, aby to obhospodařilo 14 lidí ve vesnici. Ale furt lepší než nic, mohlo by to vykrajovat takovýhle malý výkyvy. Já to jídlo budu muset v brzké době hodně rychle pořešit, protože jinak mi tady začnou lidi umírat. Tak semka dáme jednoho dřevorubce, tady nastavíme limit na 500, protože dřeva máme teďka momentálně dost. A on sem za chvilku doběhne nějaký človíček a začne tady sekat dříví. A až to dříví bude všechno nasekaný úplně na kousíčky, tak to začnou spát do těch baráčků a bude jim zase teplo. No, to je super. Hele, tady už máme prvního hladového člověka, což je potenciální mrtvola. Což je samozřejmě špatně. Ale tady už nějaký jídlo je, já potřebuji, aby sem doběhnul nějaký dělník, tohle to pozbíral, odnes to semka do sýpky a z té sýpky to dostal semka do tohohle z toho baráčku, protože pak tenhle ten človíček takhle poběží do toho baráku se najíst. Ale jinak jakoby graficky je ta hra zpracovaná fakt moc hezky, sice je to taková jednoduchá grafika, jo, ale jinak je to, ale tady už toho dřeva je taky dost, ale prostě nemáme dělníky. Což je ten problém, protože zase všichni dělníci tady nějakým způsobem se snaží zlikvidovat kameny a odnosit to tady odsaď. Což není úplně fajn. Ty, jak to nese ty vodu, taky bych to chtěl nést takhle. Hezky, na pravačce hromadu dřeva. Tady se bere další hromadu dřeva, hromadu kamene, ty frajer. No ale ve chvíli, kdy to tady odnosí, tak nějakým způsobem už to bude vyřešený. A koukám, celá rodina má hlad, jakmile má hlad ten barák. To je fajn. Ale já potřebuji, aby nějaký dělníci začali něco dělat tady. Hu. Tak palivový dříví už se nám začíná nějakým způsobem naskladňovat. Což je celkem super. Dřeva tady máme, tyjo, že nebudeme vědět, co s ním. Respektive ono dřeva není nikdy dost, protože dřevo je docela vzácná surovina, stejně jako kámen. Kámen je taky docela vzácná surovina. Hele, už tam nese jídlo, konečně. Jo, počkej, je to zásobovat každý barák zvlášť. Ono tady někde by mělo jít, jo, vidíme, že tady máme palivové dříví, brambory. Jo, že tady máme takhle vždycky u každého domu, co má v sobě. A tady vidíme, že tenhle ten dům třeba bude mít palivové dříví, ale nemá tady nic k jídlu.
Jo, pozor, oni si tady ty domy dají upgradeovat na vyšší levely, to je taky super, to jsem nevěděl. Jo, a tady taky nemáme jídlo. Tak já doufám, že to tam v Cukuletu nějak dovezou, nebo dovezou, donesou. Protože... Ty jo, ale ono to... Ono to vypadá, že to bude asi trošičku blbě. No, to se nějak zmákne. S tím jídlem jsou tady vždycky, ale vždycky problémy. Já nevím teda, co tady ještě úplně postavit. Teoreticky bych tady mohl postavit ještě loveckou chatu, což je teda tady tohle sto. A ta se právě má postavit, kde se vyskytuje divoká zvěř, jenomže já jsem tady divokou zvěř zatím teda nikde neviděl. Respektive viděl, tadyhle na tomhle výběžku, tady nějaký srny byly, ale evidentně srny jsou někde v tahu. A já mám s celou loveckou chatou trošičku problém. Tady bych mohl postavit bylinkářství někde. Teď jsem si ještě vzpomněl, on existoval nějaký mod, který přidával cesty přes tady tyhle ty domečky, což taky bylo hrozně fajn. Ale tady je nějaká divoká zvěř. Takže to vyloví hrozně rychle a přes řeku oni se nedostanou. Ale teoreticky, když to postavím tady, nějakým takovýmhle způsobem, tak ono to bude zasahovat do té oblasti ještě i tam. To by mohlo fungovat. A bylinkářství bych mohl postavit tady někde, aby mi to sebralo takhle celou tuhle oblast. Tady by mohlo být bylinkářství. Já nevím, jestli to tam hodilo nebo nehodilo. Nehodilo. Takže takhle bylinkářství. OK. Cesty zatím úplně stavět nebudem. Tady tohle to takhle necháme. Máme 12 lidí, což znamená, že nějaký nám umřeli. Já tady někde bych měl mít tadyhle. Jedno dítě a dva dělníci nám umřeli. Takže to jsou ztráty za první zimu. Což samozřejmě není veselý, ale samozřejmě mohlo to být úplně hůř, ta úplně jakoby mnohem horší. Ta první je, to jsem nechtěl. Ta první zima bývá totiž nejhorší, protože tam je fakt, že fakt nemáte jídlo, nemáte palivový dřevo v tu první zimu, protože vlastně nemáte prakticky téměř nic. A nejhorší, že tady mají furt všichni hlad. Furt všichni hlad, žádný jídlo. Já jenom doufám, že tady už mají všechno vyčištěný. Jo. A teďka nějakým způsobem bychom se mohli zaměřit tady na tohle palivové dřevo. To pojede dobře. To je celkem cajku. A my teďka musíme hlavně pořešit to jídlo. Protože to bude v Cukuletu problém. No ale myslím si, že to jídlo je věc, která bude trvat relativně dlouho. Já to tady můžu teoreticky zrychlit, ale to není úplně ono. Protože tím přicházíme o spoustu času. A... Ale tak ono, o co jde? O co jde? Hele, tady jsou malý srnky. To je hustý. Problém je v tom, že když to člověk jede fakt hodně rychle, tak nějakým způsobem jakoby nestíhá sledovat, co se v té hře děje. A já třeba teďka vidím, že tady už mají další lab, tady mi zemřelo další dítě, což je blbý. A je to jenom díky tomu, že prostě nemají co jíst. Ale tady dnes potřebujeme nějaký lovce, jak jsme na tom s lidma. Máme jich 5, já když sem dám 3, tak to bude špatný, protože dělníci mi zbydou jenom 2. A to je blbý. Dáme tam 2 lovce. A už mám jenom 3 dělníky, což je špatně. Jo, pozor, v květnu nám zemřeli 4 další. To je hezký, to je hezký. A je to prostě o tom, že v tuhle chvíli
Nám půlka vesnice vychcípá na hlad, protože nemáme jídlo. Přestože tady tohle to pracuje na plný obrátky. Tady tohle to nám pracuje na 2/3. Tak mají stejně všichni hlad. No, každopádně já teda pro teď asi tenhle ten díl ukončím, protože já musím tady vyřešit tu otázku toho hladu. Musím tady nějakým způsobem, tady dokonce 4 lidi můžu dát. No, dáme tam jednoho, protože víc lidí nemám. Jeden dělník je samozřejmě špatně, protože v tu chvíli už se tady, už tady nebude stíhat přinášet různě ty suroviny a všechno. No, já musím tady vyřešit tenhle tu otázku toho jídla. Každopádně, pokud se vám tenhle ten díl líbil, určitě můžete nechat nějaký komentář, můžete napsat nějaký tip, jakým způsobem by se to jídlo dalo vyřešit, jestli tuhle tu hru znáte nebo ji někdo hrajete. Protože samozřejmě to bude potřeba. No, výborně, další dítě mi umřelo. Když umírají dospělí, je to blbý, protože nemá kdo makat. Ale jakmile začnou umírat děti, tak je to ještě blbější, protože ty dospělí nebudete mít. A je to prostě špatně. Potom postupem času těm dospělým můžeme nějakým způsobem dát jakoby školy, nebo těm dětem můžeme dát školy. A oni budou jakoby výkonnější, protože budou vzdělanější. Ale to je až do pokročilejší fáze hry. Tyva, do další 2 děti umřely. No a momentálně už nemáme žádného dělníka, protože nám umřel farmář a byl nahrazený. Což není úplně super. No, každopádně já se s váma loučím, pokud máte nějaký tip, jak vyřešit tady tenhle ten problém s tím hladem, protože s tím mám na začátku téhle hry v každé mapě problém. Prostě nevím, co mám postavit první, aby to nějakým způsobem začalo fungovat, aby nějakým způsobem prostě bylo jídlo, protože toho jídla je fakt furt málo. A tak určitě vy ten tip můžete napsat do komentářů a mějte se krásně, zatím aloha.